Pražská mincovna uvádí křest pamětního medailonu 17. listopad 1989. Pražská mincovna se pravidelně věnuje společensky důležitým tématům naší minulosti. Letos jsme vyrazili medaile připomínající srpen 68, ale i Miladu Horákovou. Vyvrcholením této série v letošním roce je právě připomínka události 17. listopadu. Když jsme se pustili vůbec do přípravy té medaile, její výroby, návrhu, tak jsme na to vypsali výtvarnou soutěž. Vítězem se stal mladý heritec a významný český medailér pan Josef Oplištil. Gestové s těmi dvěma vztečenými prsty tak trochu působí jako nůžky. A mě napadlo spojit tenhle symbol s motivem přestříhnutí ostatého drátu, abych vyjádřil, že ta revoluce v podstatě byla velmi mírná. Přemýšleli jsme nad tím, jak tu medaili veřejnosti co nejlépe představit. Zcela spontánně a úplně nezávisle jsme se na tom zhodli. A tou kmotrou naší medaile je paní Marta Kubišová, které tímto ještě jednou moc děkuju, že... Díky tomu, že tenkrát byl to pátek, byla odkloněná doprava, jsem se na ten Alberto s Kačenkou dostala prostě velmi pozdě, takže jsem slíbila studentům, že zaspívám hymnu a pak teprve ten průvod z Albertova vyjde. No stalo se to, že tam bylo tělo na tělu, hlava na hlavě a my jsme prostě vstoupili na ten začátek Albertova zrovna, když se ten průvod už dal, už nemohli déle čekat. No a potom toho, já nevím, jestli 23. nebo 24. jsem byla vystrčená tím Jiřím Černým prostě na ten balkon a zapomněla jsem si brejle na nose a teď, když jsem uviděla tu hlavu na hlavě na tom Václavském náměstí a on řekl, chtěl by to malou modlitbičku, no tak já jsem se úplně prostě rozechvěla. No ale nedávno jsem to slyšela, tak nebylo to tak, když to bylo a kapela, nebylo to tak vedle a falešný, no takže aspoň to můžu říct. Pojďme nyní teda přestřihnout. Dobře. Kde to myslíte, tady leže, tady letela. Abychom byli nějak... Hezky. Ten se odpověděl, dobře, tak já. Medaile 17. listopad 1989 se razí z ryzího zlata a stříbra v různých velikostech. Součástí série je i unikátní zlatá uncová medaile, vyražená pouze v jediném exempláři.